Dobrý večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci první FC Slovácko. Chtěl bych tady přivítat trenéra Martina Svědíka, který první zhodnotí zápas. Tak, myslím, že v tom zápase šlo všechno proti naší strategii. Ať už to je vlastně, nechtěli jsme dostat vlastně v prvních 20 minutách gól, protože jsme věděli, že domácí vlastně půjdou do nějakého tlaku a myslím si, že tohle to se nepodařilo a hlavně mě mrzí, že to bylo v situaci, kde v podstatě jsme byli v přečíslení v 16, kde jsme vlastně mohli tomu určitě líp zabránit, tak kde jsme se měli chovat líp, necháme prostě hráče vystřelit přes našich 5 hráčů a skončí to v bráně. Myslím si, že po tom gólu jsme se ale trošku i víc osmělili, začali jsme trošku líp kombinovat, měli jsme tam, už předtím jsme měli dobrý akce vlastně hlavně z levák, z křídelního prostoru, Holzer, Merkas, vlastně dosky, tak myslím si, že je akorát škoda, že prostě bohužel my tohohle toho nedokážeme využít, protože si myslím, že to byly velice dobrý pozice že jsme v tomhle tom měli být efektivnější. Myslím si, že zase důležitým bodem bylo nejenom zranění Havlíka ještě před poločasem, kde jsme ho v poločase museli potom střídat, ale samozřejmě gol do šatny, který vlastně byl pro nás velmi krutej. A samozřejmě vstup do druhého poločasu a vyloučení, což vlastně rozhodlo o tom zápase a bylo jenom otázka času, vlastně jestli Fenerbahce svojí kvalitou přidá další góly nebo ne. A tam zase musím mužstvo pochválit, že prostě pracovalo úžasně, bohužel přece jenom se Fenerbahce podařilo tam ten gól střelit a tím pádem zaslouženě vyhrálo 3-0, takže pro nás velice cenná zkušenost, ale myslím si, že to šlo odehrát ještě líp, ale bohužel prostě někdy jsou ty situace v tom zápase takový, že jdou proti vám a nám se to prostě dneska stalo. Rozhodla, dá se říct, individuální kvalita hráčů, protože Lincoln 2 góly dal na jeden nahrál a vůbec prostě to provedení těch klíčových momentů asi bylo ze strany domácích lepší. Jo. Tak jak jsem říkal, tak jak jsme se chovali my v těch šancích vlastně neefektivně a myslím si, že zbrkle, nedokázali jsme i nepřesně, tak samozřejmě byla vidět v tomhle tom obrovská kvalita, hlavně toho Lincolna vlastně, který jak říkáte, jednou vlastně přihrál a dvakrát skoroval, ještě z trestného kopu nádherně vlastně to trefil před zeď a i ten druhý gól byl velice chytrý, že to, takže samozřejmě jakoby, ale to jsme věděli, že my samozřejmě tu kvalitu individuální takovou nemáme, my spoleháme spíš na ten týmový výkon a jak říkám, dneska se to vlastně celý úplně nepovedlo a vedlo to k tomu výsledku vlastně, co to, je to zase dobrá zkušenost vlastně směr do dalších zápasů. Ještě nebyla řeč o vyloučení Standy Hoffmana, považuješ ho za přísné, za tu druhou žlutou a jak to ovlivnilo ten zbytek zápasu, jestli už to bylo jenom o obraně, o tom neinkasovat třetí gól. Tak myslím si, že ovlivnilo, když začnu odzadu, ovlivnilo to hodně. Myslím si, že i to mužstvo vzalo víc sil, než jsme chtěli vlastně a samozřejmě s tím výsledkem jsme chtěli něco udělat, chtěli jsme střelit branku, přiblížit se vlastně tak, aby v té odvětě jsme měli větší šanci vlastně s tím něco udělat. Nicméně nechci hodnotit, jestli to bylo přísný nebo ne, jestli jsou takovýhle regule prostě v té UEFA, tak asi jo. Já jsem to, ani jsem to ještě neviděl vlastně tu druhou situaci, takže to, tam spíš Standa si myslím, že dostal zbytečně tu první žlutou kartu, tam bych viděl jakoby největší problém, že byla úplně zbytečná, že jsme místo toho, aby jsme couvali vlastně a tohleto, tak prostě faulujem, takže tam bych spíš mu vyčítal tohleto. Ještě Martina, k individuálním výkonům, někteří hráči třeba mile překvapili, mi přišel vynikající dosky, i vlastně Kali asi splnil úkol, a kteří hráči naopak třeba to nezvládli úplně, protože Milan Petržel asi nehrál nejlepší zápas, možná i tráva nebyl moc vidět, jestli bys to nějak mohl shrnout, ty výkony. Já bych tohle to nechtěl hodnotit, myslím si, že souhlasím s tím, že třeba, já nevím, Merkaz, že byl třeba hodně vidět, Holci na té straně tam, ale zase každý musí, myslím, z toho, že chyběla právě ta individuální kvalita ještě vyšší, ale já bych to nechtěl hodnotit, protože pro mě je důležitý tým a vlastně týmový výkon. A jak říkám, mě nejvíc vadí to, že vlastně dostaneme 2 góly v pozici, kdy jsme zase v přečíslení, to znamená stejná situace jako v Brně, kde vlastně jsme v 16 v přečíslení a stejně nám ten soupeř zakončí, kde máme víc hráčů vlastně, to si myslím, že by se nemělo stávat a měli bychom si na to dát pozor vlastně, v tom Brně to bylo varování, bohužel vlastně zase došlo k tomu, ke stejné situaci a takhle kvalitní soupeř, jako je Fenerbahce, s takovýma individualitama prostě vidíme, že to využije, takže jak říkám, je to zase poučení.
prostě a poučení do dalších zápasů. Vlastně čeká nás odveta, čeká nás potom vlastně další kola toho poháru, takže je to vlastně zase další cenná zkušenost k tomu, aby jsme prostě byli ještě lepší.